Strana 4, prázdný obdelník, cvičení 3. Zadání přečteme. Spočítej a napiš. Vidím zde znázornění pomocí prázdných a plných koleček, takže k ním zapíšeme příklad a vypočítáme. Takže jedeme, jak jsou odleva ta kolečka. Tři prázdná kolečka. A k ním přimalované jedno plné kolečko rovná se. Kolik je to koleček dohromady? 3 a 1 rovná se 4. 3 plus 1 rovná se 4. Také takhle to můžeme říct. Jdeme na další znázornění. Nejdříve prázdná kolečka. 2 prázdná kolečka a k tomu jsou přimalovaná dvě plná kolečka a máme zde příklad dvě a dvě, kolik je to dohromady, rovná se čtyři. Poslední v prvním sloupečku příklad. Znázornění nejdříve jedno prázdné kolečko a k tomu Dvě plná kolečka. Rovná se jedna a dvě rovná se tři. Vypočítali jsme celý první sloupeček a já si myslím, že ten druhý sloupeček dokážete sami.